Ahoj a vítejte u 12. partu našeho Super Meat Boye a jdeme zkusit pokořit tyhle ty už prostě pro mě absolutně nezvladatelné levely. Už tady s tím mám prostě problémy. Tak jo. A doufám, že jich aspoň pár dokončím. Teďka jsem mačkal VASD zase, prostě šipky nepoužívám. Tak jo. Dobře. První úmrtí, to nic neznamená. Tak, dobrý. Ano. Dostal jsem se až sem, což se mi líbí. Teď bych... Ano. Tam se musím taky dostat. Jo. Ne, nepadej. Ne. Jak jsem to udělal. Dobrý. Ne. Zdlobivý maso. Zkusíme to bez shiftu. Jo, bez shiftu je to daleko... Lepší, ne? Já musím ještě se nechat víc nadníst tím odpuzujícím nesmyslem. Sakra. No já nevím, jak přesně to mám tam na konci udělat, jestli... Já nevím, jestli mě to má vyníst víc. Nevím, jestli se mám nechat vyníst víc těmahle těma... magnetama, nebo co to je? Tady těma dvouma, jo, přesně těmahle těma. Sakra! Doufám, že už tam pak bude konec. Jo, teď to bylo dobrý. A jsem tady. Tak jo. Teď se... Fuj. Teď to nepokazit, teď to... Nepokaz to. Snaž se. Já se fakt snažil! Nařvi na mě! Ty jsi úplný krotlen, už tam skoro byl! Ne, nařvi na mě, prosím! Ty jo, teď se mi to povedlo ještě líp než předtím. Ne! Takový kousíček, to mi ta hra dělá na schvál. Leď! Ne, on prostě nepoletí. Nemá křídla. Tak jo, teď tam nedoletím, super. Ne. Tak. Jo! Ho! Ne! Tak! Ty... Dobrý, v klidu, zkusíme to znova. Úplně v klidu. Proč tam, ale... Proč tam prostě... Musel být tady ten magnet! To silový pole, nebo co to sakra je? Nikam neletím. No já když už se tam jednou dostanu a jsem celý šťastný, tak prostě... jsem magnet a teď ti zabiju. Haters gonna hate. Tam dole! Ne, já to chci dohrát. Aspoň jeden level v tomhle dílu. Tak jo, dobrý, jsem tady. Teďka. Ne! Nespadni. Ne, chyba. Tak odrazit se tady. Teď se nechat nadníst. A teď... Ježiš, tam už je konec. Ježiš, já už jsem viděl, jak se zabiju. Dal jsem to. Jo. Jak dlouho mi to trvalo? 4 minuty. Tak to jde. Dobře, tak zkusíme další level. Hele, tohle už jsem dodělal. Mám takový pocit. Jo, to už znovu dělat nebudu. Left behind. Co je tohle za level? Možná nebude tak slo... Jo, to je tahle. Tak jo. Myslím, že tohle by nemělo být ještě tak těžký. Teď jsem už ztratil asi důležitou vteřinu. Nestratil na první. To byl na první pokus, co jsem to zapnul. Hustý. Tahle level taky nemám. Já jsem se koukal na záznam tohohle levelu a vím, že budu mít tak problém asi tady vyskákat.
Takže bych si to měl natrénovat dopředu, protože se tady budu pak vracet. Není sn... Sakra. Jsem chtěl říct, že není tak těžký se dostat dolů a zrovna se zabiju. Ale jak se tady mám pak sakra dostat nahoru? Au. Půjdu tam tudy nahoru, že jo? Kudy jinudy bych se sem pak dostal přece? No nikudy jinudy to nepůjde. Budu muset tudy, ale... Nějak si to načasovat a zjistit hlavně v jakých intervalech pak ze spoda mám vlastně vyskákat. Jo, počkat si. Teď tam prolítno. Ne, jo, jak jsem to dal? Hustý. Dobře. A já už asi vím. Jo, takhle se pak dostanu nahoru. Dobře, tak už vím, jak se dostat pak nahoru. To mě těší. Tak jo, teďka hlavně sebrat téhle klíč. Což bude taky, to budou taky muka. Jo, to je super. Takže znova. Jau. Ne, no takový kousek jsem mi nepřeskočil. Ne. Blé. Vážně? Opravdu? Ta pila mě nemá ráda, pokud jste si všimli. Já ji taky ne. Takže je to v pohodě. Tak jo, teď přeskočit tady. Sklouznout se. Jo! Mám ho! Mám klíč. Dobrý. Takže... Tady žádný secret není, takže teďka se dostat nahoru, já už vím, jak to mám udělat, takže tady zbytečně neumřu, ještě že jsem si to natrénoval, ještě že se dívám na svoje vlastní videa, potom co je zrendruju. Protože nebych tam chcípnul a pak bych zase strávil mrtě času tím, jak se snažím sebrat tam ten klíč a tehle level nám trval asi tak 3 minuty, tak to je hezký, tak jo, teďka tenhle ten taky nemám. Ježiš, jsem běžel moc rychle. Tak jo, dobře. Ne, proč jsem nevyskočil? Já jsem se... No nic. Snažil jsem se vyskočit, ale pozdě. Tak tady zůstanu nalevo. Tady taky zůstanu nalevo, ale tady bych měl zůstat... Aha. Nevím kde. Tady moc pěkný soundtrack, hrozně se mi to líbí. Ne, to bylo špatně. Tam ty pily jsou moc rychlý, já jsou tam dvě. Takový voice crack. Oh my god! Are you fucking kidding me? Kdo to měl čekat? No já, že jo, kdo jiný? Tady si povyskočím. Ne, tam jsem neměl skákat, proč jsem tam vyskočil? Kdybych nevyskočil, tak přežiju. Určitě. Na 100%. Jaj, to je špatný. Tak tady, to bylo málo. Kurňa, snaž se, opravdu se snaž. To znamená, že se nezabiješ od... Dobrý. Kam mám jít? To tady je na schvál. Ale já jsem to přeskočil. Jak si vývojáři mysleli, že se o to zabiju. Jenže já jsem to přeskočil. Jo. Daří se. Tohle jsem taky nedokončil. Co si tak pamatuju. Tady je secret. Wow, hele, tam byla náplast. A za tou druhou pilou bude určitě ta... Víte co? Warp zóna. Schovaná. Tu. Nemám rád tyhle ty kanibaly bezdomovecký. Bezdomovecký kanibal. Kanibal bezdomovecký. Kanibal domácí, kanibal bezdomovácí. Bezdomovácí, co to je za... Nic.
Pojďte sem. Ne, tak rychle! Jsou hrozný cikáni. Oni mají přesilu. Dělej, to nestihnu. Já jsem to říkal, že to nestihnu. Au! Taková šlupka. Dělej. Ne. Já ho nalákám někam. Pojď sem. Pojď si hrát. Budeme kamarádi. Jo, tohle to víš, že jo, že budeme kamarádi. Ne, s tebou se nebudu kamarádi, ty smrdíš. Pojďte sem. Tady, pojďte. Ne, tak rychle. Já to dám. A tu náplast bych někdy možná mohl sebrat, pokud se mi bude chtít. Jo, tady jsem přišel na to, co mám dělat. Já jsem zjistil, že mám tady hec. Protože tam padá ten klíč, jo. Na to jsem taky přišel, když jsem se na to díval v záznamu. A já musím počkat, až on spadne úplně do prčic, úplně dolů. Tady teď ty bych mohl nalákat do těch pil. Možná. Au. A nebo se taky zabít sám rovnou. Moment. Jo, už vím, co mám udělat, dobrý. Tady musím dělat. To nejde. Pát. Jak to, že oba spadli tam tudy? Neběhej furt za mnou! To se nedá. Ne! Haha, to je blbeček. Pojď taky. No, vidíš, jak jsi chytrý! V tom žádný nespadne? Fakt ne? Oh, tam jsou dva, já jsem je neviděl! Já se o to zabiju! Mám klíč! Zabiju poslední dva ty bezdomovce a zabiju se o to sám. Ach jo. Ty vole, to je fail jak swing. Swing, fail jak swing, bitches. Fuck yeah. Ah. Tak, ještě jeden. Pojď sem. Fuj. Dobře, mám klíč. To odemkne tamhle ty blbosti. Jak se tam se k nám dostat? Ahoj. Ne. Já se mluvám, ale byl jsem bohužel vyrušen a... Musel jsem tu hru minimalizovat a když jsem ji chtěl zase maximalizovat, tak mi spadla. Takže já jsem si zatím natrénoval, jak to tady mám udělat. Je to jednoduchý. Ne, není to jednoduchý, ale už se mi to jednou povedlo. Takže teďka zase tady budu lákat tady ty bezdomovce do masa. Do masa. Do pily. Bum bum. Ne! Tak jo, dva jsou nalevo. Tak si pojďte pro mě, čerstvý maso! Zadarmo! Tak jo, teďka musím skočit bez shiftu. A pak, ne, to bylo maličko! A pak rychle zmáčknu shift, abych se dostal k té zdi. Trvalo mi to asi minutu, než jsem na to přišel, jak to udělat. Což není zas tak strašný, přece jen. To je chvilička. Aspoň tady nebudu failit ve videu tolik. Pojďte! Tak, hamám. Tak vezmu si klíč a teď opatrně. Tak jo, teď by se to mohlo povíš do třetice všeho dobrýho nebo zlýho. Jo. Protože tahle hra. To ne, to nejde prostě, tady nic takového neplatí. Tady je to všechno na vás.
On mě dohnal! Archant. Tak pojď. Dobrý. A teď se prosím snaž. Jo, povedlo se to, ale já jsem... Ne, já jsem držel shift, proč jsem držel shift? Při tom výskoku. Při výskoku nesmíte tam držet shift, protože jinak vám to neskočí tak vysoko. A hlavně skočíte moc doprava a už se nedostanete k týpile. Počkej! Jak to, že ta pila nezabila? A nebudu říkat počkej, to je takový debilní zlozvyk. Zlozvyk. No, takže já tady failím i bez toho, takže jeda v klidu. V klidu úplně. Říkám? Ale nic. Když říkám, tak říkám. Ne. Ne, já jsem idiot. Já tam vždycky pokazím. Jsou dva, že jo? Jo. Vážně? Opravdu mám tohle zapotřebí? Jo, máš tu zapotřebí. Já se radši napiju. Skoro. To já jsem nevybral zatáčku, se mi to smeklo moc. Jsem Magdalena. Hej, tam ještě jeden! Oh, dobrý. Jo, to je ono. Tak jo, konečně se mi to povedlo. Jupi, jo, hej, jdeme. Já se podívám radši na mapu, protože ten další level... Ne, tak ten další level nemám hotový, tak ho zkusíme. A teď vůbec nevím, jak dlouho natáčím, protože já jsem se nepodíval ani jak dlouho jsem natáčel. To už byla osudová chyba. Jsem to tušil, že tam tut vypadnou ty parchanti. What? Co to mám dělat? Jo, už vím, už jsem z toho... Dobrý. Vědom. Ne! Já to tam takovou dobu plánuju, co by se tak mohlo pokazit, ne? A on pak tam do mě naběhne ten bezdomovec! Kanibalskej. Jo, on se zabil ty červy, super! Takže ty už tam problémy dělat nebude. Leď! Ne! Ne! Wow. Dobrý. O jednoho super mít bude mít. No to nebyl super mít, boj, to je. Ten vůbec nebyl super. Dělej. Ne, to si ze mě děláte opravdu legraci. Dělej. Ne! Ježiš, tam jsou pily, já jsem je vůbec neviděl. Au. Málo, jo dobrý, stačilo to. Tak, výtečně on skočil dolů.
Tak nejdřív je spustím, teď si počkám, až to vyprchá a zmáčknu to znova. Tak jo. Ha ha ha! Dobrý! Jo, dal jsem to! A další level už nemám. Teda mám. Další level už mám, takže si vydáme na do LAMB. Jo, to je tohle. Pardon. Ne! Ne! Přesně jsem to načasoval špatně. Jaj! Oh, fuj. Ne, já se do toho neodrazil. No tak ne. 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 Oh. Víc jsi potom klouzal, proč jsi tam odrazil? Ale dobrý, dokončil jsem dost levelů a na to jsem, nechci říct pyšnej, ale jsem prostě rád. Ne, to je špatně, to je jo, dobrý, dobrý. Ne! Jo! Ne! Ne! Počkej, o kolik vteřin nemám A+. Já jsem ho skoro mohl získat. 100 schválně to chci nechat přehrát, protože já vím, že jsem se tam zastavil zbytečně nahoře. No, mohl jsem mít A+, samozřejmě. Ty vole. To ne... To není možný. To je mi jedno. Hele, odemknu se nám boss, ale já chci ještě dokončit tyhle tři levely. Co je tohle? Je to tohle? Co je tohle? Co je tohle? Oho, tak. Nevím, jak to mám udělat tady. To, že mě tam... Tak pojď sem, pojď si na mě. Tady jsem. No, hodná mušička. Ňu, ty jsi ale roštomilák. Počkej, to je nějaký veliký, jak to mám přelítnout. No, pojď sem, ty moucho. Pojď, tady jsem. No pojď, hodná mušička. Kdo je hodná mušička? Kdo je hodná muška? A teď leď mít boj, leď víc do nebes, nahoru, leď do oblak. Ne, ty spadneš do červu jak největší máslo. Chceš, ty nejseš maso, ty jsi super máslo. Super butterboy. Tak je. Pojď sem, moucho, pojď. No ňu, no ty máš ale hezký zoubky, no neměla bys jí zajít k zubařovi? Ne, já myslím, že jo. Sakra, jak to mám přiletět?
Wow. Počkej. Vyskoč na ten tak hodnej. A teď tady. Hele! Tam je plošina. A dá se na ní... Prosím, že se za ní dá chytit. Že se na ní dá přistát. Řekněte, že ano. Wow. Počkej. Když jsem se dotknul tam ty kostky... Ne, to by stejně nešlo. No, jo, dá se na to. A plus. A už toho nechám, dobře. Hele, tohle jsem dodělal, ne? Tohle level, myslím, že jo. Se podívám. Jo. Takže nám chybí už jenom 18 a 20. Jak dlouho natáčím? 15 minut. Já to tady ukončím, protože nevím, kolik měl minulej part minut. Jak se tut odleze? Já tady nechci. Já tu chci, ale nechci. Je to tohle, to nechci. Opravdu ne. Takže tady se s vámi pro 12. díl loučím. Doufám, že se vám líbil a uvidíme se zase u nějakých dalších mých videí. Do té doby se mějte hezky česky a zdarec!